Tě nabouráš, ty. Na výstřel teď. Hele, a je to jako Destruction Derby? No. Náš start byl vyložen špatný. Tak to je moc, ty jo, tak v tom gíru už. To není do škodovku někdo. Škodovka je pozadu. Škodovka je pozadu, ty vole. Lepí kušláp mě jako, dělej. Já se všichni vyvlátíme u té krešky teď, ty vole. No právě, ty vole, to je prdel. Z které strany to bereš? Pak se vrátí. Já to beru zleva, zleva. Ale bude válka. Krešky pořád rozbitý, jo? Jo. Aha, aha. Nebůli, jo. To je moc už. Bacha, bacha, druhý gazíl, ty vole, oni se trafili, ty vole, oni se trafili. To je rád. Taky mě ťuknu. On je bez kola. No, už jsme třetí. Bouchnu, ty vole. Stoj, oni se pozabíjali asi. A jo, oni hořej. Jo, oni hořej, musíme postavit na lehy. Stůj, vrát se tam, medical. Rescue, vole. Ty vole, co to je? Záchranná akce, vole. Popr zpátky, ale nikdo neumřel ještě. Jak? No, protože jsou bezvědomí, oni vypadli. Počkej, tak je naberte. Tady, počkej, s tím pick-upem. Vy jste tam dva nevíš, co? Same zady. Pojď, někdy, no, na go, pojď. Ty vole. Viděli jste to? Dobře. Jo, viděl. No, skoro umřel. Jedem to. Vystupu. Formálně jsem vyhrál, ne? Tak to asi prohrál, dobře ty. Victim. Oh, shit. Ještě, že mám tak rychlou káru, jinak bych tam byl taky, si jo. No. Oni to chtěli naprat nejdřív do mě, já jsem musel sjet z runway. Jo, poslední survivor. A jo. Já vím, jak jde, já bych si zachránil. Nepsi, vole. No, dostřílí, ty. Já, teď, jo, to potom zjedu, jak vole, bacha na ty výbuchy. Jezdí se zleva, ne zprava, ty vole. Moc hrát Sleeping Dogs, co? Pepsina umřela, co, ty vole? Mm. No, jo. Zabili jste nás tam všichni? Ale byla tam až kolce mý už. Ale kdo jo. Ale já nevím, proč jste se tam vymlátili, když jsme všichni ale žili. Protože se řeklo zleva, vy jste, jak to auto, tak škodovka je vás zprava, nebylo, ne? Není důležitý vyhrát, ale zúčastnit se. Ale samozřejmě vyhrál TRS, já si to nenechám. Není důležitý vyhrát, ale zapálit se. Ale já si vzít nějakou gunu. A jdu se podívat do toho. A tak jim zajďte pro ty, ne? Pro mrtvoly, hele. Nechcete naložit jich. Vemte si někdo toho. Naházejte to ke mně do auta, já mám prázdný úplně. Jo, naházejte to do auta. Ale ty toho moc nenabereš, když tak sejte pro ně někdo tím gazíkem. Hele, já jako nepotřebuju, já si to prostě zítra zase všechno najdu, aspoň budu mít ale nějakou motivaci a tahle smrt je fajn, jako. A viděli jste, jak jsme letěli vzduchem, když jsme najeli do zombíka plnou rychlostí? Ne, no, my jsme asi byli... Normálně asi 3 metry do vzduchu. Já nic se nestalo, jako neštěstí. Ale já nevím, kde je zprava, jo. Vyště, já jsem to neviděl. Zprava jel pick-up a jela škodovka zprava. Ne, já jsem objížděl Helinu zleva. A pak no, tak se to řeklo. No, zleva, no. To znamená, že jí objížíš, tak si máš po levý ruce, ne po pravý. No, tak jsme jeli, ale ty vole. No, ne, škodovka a bílej pick-up. Jel jsi zleva. Zprava. Tak jsem jel doleva, no. Jel jsi doprava. Ne, jel jsi doprava, ty vole. Ale, doleva jsem je.